Tak krásný den, přátelé. Já vás vítám u našeho rozhovoru s Bárou, kde jsme si nachystali nějaké vaše otázky a rádi vám teďka na ně podáme svůj úhel pohledu. Bára říká, že si tam nějaké už připravila na papír, tak můžeš klidně začít číst a odpovídat spontánně. Dobře, děkuju. Já i děkuju za tenhle nápad, protože ten je moc fajn. A jsem ráda, že se vlastně takhle můžeme obohatit i my dvě společně. Tak, já jsem si vypsala pár dotazů a začala bych vlastně takovým, který mi přijde hodně univerzální. A ten byl o tom, kdy a proč přebíráme emoce druhých za vlastní a jak z toho ven. Protože to si myslím, že nás dělá fakt spousta lidí, obzvlášť těch, co se zabývají osobním rozvojem, tak bych řekla, že to je taková jako typická, ani ne vlastnost, ale typický způsob chování. Asi tak. No, ono je důležité hlavně to, proč to děláme, protože myslím si, že když přijdeme na to, proč, tak to máme potom jako dobrý důvod toho nechat. Tak, jak to vnímám já, tak vlastně my přebíráme ty emoce druhých a snažíme se jako je nějak řešit v momentě, kdy vlastně nejsme úplně u sebe. A máme pocit, že vlastně to, jak se bude cítit ten druhý, tak ovlivní to, jak se cítím já. Že vlastně nemáme to prožívání oddělený. A tak, jak to znám já, tak to vzniká vlastně v dětství, kdy máme vztah s maminkou a potřebujeme, aby se cítila dobře. A jestliže ona se dobře necítí, tak potom vlastně, když jsme malí a my jsme závislí na tom, jak jí je, že, jo? Že podle toho, jak jí je, tak ona se k nám bude chovat a my sami se o sebe postarat v tom dětském věku nemůžeme. Tak máme pak tendenci vlastně ty její emoce začít řešit a pomáhat jí a některé děti jsou třeba hrozně nastavené na to rozveselovat to svoje okolí, jo, jsou takový jakože smíškové pořád, ale jo, jako nejenom když jsou veselí, ale vlastně pořád tím jako podporují ty ostatní, nebo jsou zase děti, které jsou hodně vážný a jsou vlastně mnohem dospělejší třeba než jsou, protože právě sledují ty emoce toho svého okolí, aby to zachytili co nejdřív vlastně a co nejdřív to mohli řešit. Mě to takhle třeba osobně říkali učitelky mojí mamince, protože ona byla taky učitelka, tak někdy ty její kolegyně jako za ní přišly a hele, to tvoje dcera, jako ona je hrozně fajn, ale hrozně taková dospělá. Jo. A teď, pak jsem se to dozvěděla já, že jako nějakou svoji chybu, ale s tím vlastně jako člověk nemůže nic dělat, že jo. To není jako něco, co by si to dítě úplně vybíralo, jo. Ale prostě je v té situaci, kdy potřebuje vlastně tu maminku, aby byla pevnější nebo stabilnější, prostě byla tam pro něj a pak to prostě začne dělat a ztrácí kus toho svého dětství. Takže když vlastně to děláme teď, v dospělosti, tak vycházíme tady z těch historických jakoby kořenů a můžeme to sledovat, kdy vlastně máme zase tu tendenci to začít dělat, jo? Že si nejsme jistí tím, že se postaráme sami o sebe, ale potřebujeme k tomu někoho dalšího, někoho pravděpodobně, kdo je nám blízký a začneme řešit jeho emoce. Takže v tom momentě, kdy se nám to děje, tak by bylo fajn se zastavit a uvědomit si, jako jestli třeba je pro mě snesitelný, to, co cítí ten druhý, bez toho, že bych to řešila, že mu to vlastně můžu nechat. A mám teďka nedávnou fakt zkušenost s kamarádkou, která teďka řeší rozchod s partnerem, tak je z toho, že jo, neúplně veselá. A tak jsme si o tom povídali a já jsem se pak přistihla, že vlastně místo toho, abych jí poskytla to, co potřebovala, to znamená jenom jí vyslechnout a nechat jí vlastně, ať si to řeší, jak potřebuje. Tak já jsem jí vlastně dala několik různých jako návrhů, co teďka může dělat. A až pak jsem si vlastně uvědomila a jsem se omluvila, že vlastně jsem nerespektovala to, jak to má, že jsem vlastně jí furt spala nějaké řešení, které by jí třeba možná pomohlo, ale jako mě do toho vlastně nic není, jak ona to udělá. Já jí vlastně můžu jenom podpořit v tom, aby se cítila trošku líp, jako když jí vyslechnu, ale není moje věc vlastně snažit se to jako vyřešit. A všimla jsem si vlastně toho, že na nějaký vrstvě pro mě bylo obtížné vlastně dovolit jí, aby se cítila špatně. A aby se cítila špatně, jak dlouho chce. Jo? Takže my často ty emoce druhých řešíme právě proto, že v nás vyvolávají to, že nám teda nebude dobře, když tomu druhému není dobře. Takže tohle si myslím, že je taková věc, kterou můžeme často rozpoznávat u sebe a čím častěji se přitom přichytíme, že to děláme, tak tím častěji můžeme udělat to, že jako aha, pozor, takže zpátky k sobě, jak je tobě
a můžeš nechat toho druhého, aby mu bylo, jak je, jo? Bez toho, že to budeš hodnotit, předělávat, utíkat od toho třeba. Jo, samozřejmě, my si můžeme říct, jako tyhle emoce prostě nepotřebuju být s nimi ani v kontaktu, takže nechci, to je samozřejmě každýho volba. Ale pokud je to náš blízký člověk a chceme s ním být tu chvíli, tak by bylo vlastně fajn dovolit mu, ať se cítí, jak potřebuje, bez toho, že my se na to musíme hnedka naskočit a cítit se stejně mizerně. Nebo tak. Jak to vnímáš? Perfektní. No, úplně stejně. Jakoby je tam ta spoluúčast, že prožívání. A vlastně taky mě vždycky pomáhá to, když si uvědomím, co to ve mně vyvolává, nebo jak se cítím já a jestli s tím můžu být. Jestli já ovládnu ten pocit, že ten druhý člověk se cítí špatně, protože ve mně to vyvolává, že jo, ten dětský strach, dejme tomu, prostě strach, že přijdu o tu maminku, přijdu o její blízkost, o její oporu nebo cokoliv. Takže já vlastně tím, že ten člověk nějakým způsobem se chová nebo něco prožívá, vracím se zpátky sama k sobě a konfrontuju se s tím, co nechci cítit sama u sebe. Jsem s tou emocí, dýchám, vnímám, přijímám ji tak, jak je. A to mě vlastně osvobozuje od toho, abych se pořád jako od sebe někam vzdalovala a spoluprožívala, přebírala zodpovědnost za to, jak se cítí někdo druhý. Je to vlastně i podobný příklad v tom, když třeba mě někdo nepřijímá, nemá mě rád, nebo mě pomlouvá, nenávidí, jo, má něco proti mně a mě to vadí. Vlastně uvědomuji si tam ten podíl vlastní zodpovědnosti na tom, že já vlastně řeším to, jak se ten člověk cítí vůči mně, ale ve skutečnosti to vlastně vůbec není moje věc, není to moje zodpovědnost. Každý člověk má právo si prožívat, cítit se, jak chce a cítit i vůči mně, cokoliv chce. Samozřejmě do určité míry, než to začne třeba vůči mně nějakým způsobem projevovat agresivně nebo něco takového, tam už se potřebuju vymezit, ale pokud ten člověk třeba se mnou nežije nebo není se mnou v kontaktu a já jenom vím, že třeba já nebo mě někde pomlouvá nebo prostě na mě háže nějaké svoje projekce, tak vlastně taky je umění se setkat s tím, co to ve mně vyvolává, jít si do té svojí vlastní reakce, prožít si ten pocit třeba toho odmítnutí, konfrontovat se s tím a potom se zase můžu lépe oddělit od toho spoluprožívání s tím člověkem a nebo vůbec jako starat se do toho, co ošetřovat ty druhé lidi, že jo, jak oni na mě reagují, co si o mě myslí. Vlastně až v momentě, kdy si naplno uvědomím, že to vůbec není moje věc a že jim beru svobodnou volbu a jejich vlastně způsob prožívání, že to se mnou vlastně ani jako nesouvisí. Ten člověk skutečně třeba z 90% prožívá nějaký svůj vnitřní pochod a projikuje si do mě zase ty svoje rodiče, že jo, nebo nějaké ty blízké, kteří kdysi mu nějak ublížili a teď má pocit, že já mu něco dělám. Takže vlastně jako opravdu schopnost vzít si zpátky tu zodpovědnost znamená ale zůstávat tou pozorností plně v sobě a být si vědomá, kde je moje zodpovědnost. Moje zodpovědnost je vždycky jenom v tom, jak já se cítím a co prožívám. A když vrátím vlastně tu svoji pozornost do svého nitra, tak se můžu lépe spojit, že, s tou svojí silou, s těmi svými emocemi, které třeba odmítám v tu chvíli prožívat nebo přejít za ně zodpovědnost. A vlastně znovu tam tím se nalévá energie, která v podstatě je rozptýlená. No? Ta moje rozptýlená pozornost znamená, že energii svoji dávám někam ven, někam ji prostě plýtvám do toho svého okolí. A takhle si vracím zpátky a zase se vracím do toho zdroje. Přestože ta emoce nemusí být zrovna příjemná a nemusí v tu chvíli, nemusí mi vnímat jako zdroj, ale ona ve skutečnosti je tím zdrojem, když třeba to vyžaduje nějakou bolest nebo napětí, který si musím v tu chvíli prožít. No, určitě. Dobře, tak já bych pokračovala s druhou otázkou, kterou jsem si tady napsala.
Ako sa cítiť v bezpečí, zraniteľnosti a jemnosti a fungovať vo svete spoločenskom, keď je ešte stále veľmi tvrdý, prísny, pyšný, nevedomý, zadubený, nevidomý si citlivých hraníc jedincov, kde chýbajú ženské kvality, ako mekosť a empatia, vzťahová inteligencia. Takže ja ďakujem za ten dotaz, pokúsim sa na nej nejak odpovedieť. Bych to vzala z takové úrovně, ono to má samozřejmě víc vrstev všechno. Ona je to pravda, co tady žena píše. Určitým způsobem, ano, můžeme takto ten svět vnímat. Z určitého úhlu pohledu. Jo? Ale pokud ho vnímáme jenom z tohoto úhlu pohledu, že svět je tvrdý, nepřístupný, nepřátelský, neempatický, tak vlastně nemáme na vybranou. Jsme v roli oběti. Vnímáme jenom jeden úhel pohledu, a to ten, že my se teda musíme přizpůsobit nějaké autoritě, nějakému tvrdému, nepřátelskému světu, který je tam venku. A za mě to, jak vidíme svět, může být dost ovlivněno tím, jaký máme vztah třeba k vlastní matce, která pro nás představovala ten původní otisk toho světa. Když jsme přišli vlastně do tohoto života, tak veškeré, že jo, pocity a prožitky nám byly zprostředkovávány skrze kontakt s tou maminkou, a to, co jsme z ní nasáli, její postoje, její chování, její prožitky, tak vlastně tak jsme se naučili vnímat, že takhle vypadá ten vnější svět. No, takže možná bych se i podívala na téma, jak to mám s mámou, jestli je tam všechno v pořádku vyřešené, jestli ji dokážu přijímat bezpodmínečně, takovou, jaká je. Samozřejmě nemusím s ním být každý den v kontaktu, ale na té vnitřní úrovni, jestli je tam všechno v pořádku. A pokud ano, tak se dívám dál a říkám si, platí toto pravidlo vždycky? Jako opravdu se v každodenním životě setkávám s tím, že lidé obecně jsou ke mně nepřátelští, tvrdí, jo, protože to bych opravdu žila jako velká oběť. Pokud by toto fungovalo, tak bych opravdu... Vlastně to už by bylo možná jako na nějaký hodně, hodně velký jako pochybnosti, jestli v takovém světě se dá vůbec přežít. Jo. Protože to, co vlastně ta paní nebo slečna tady popisuje, je jenom výřez. Je to jenom třeba zprostředkovaná informace. Když se podívám na zprávy, na internet, na to, co se nám snaží média tady jako předhazovat, nebo jaké tady fungují zákony, pravidla, jak funguje stát, tak samozřejmě část z toho se takhle může tvářit. Ale já se podívám na svůj osobní život, jaké vztahy já si tvořím se svojí dcerou, se svým partnerem, se svými přáteli. Je moje prostředí, mých nejbližších lidí a to, co žiju každý den, opravdu tak tu nepřátelské. Protože pokud ne, tak potom se můžu na tohle dívat jako na koncept, který je prostě zprostředkovaný a který se mi snaží někdo nebo něco vnutit, možná jako moje vlastní mysl, která možná právě také jakoby aplikuje tento filtr té tvrdosti, nepřístupnosti, jo? Protože není možný, abych to, co vidím ve světě, neměla taky z části sama v sobě. A samozřejmě ve světě nebo obecně ve vesmíru jsou všechny možné úrovně prožívání a jsou tam všechny vlastně druhy lidí, vztahů, já nevím, emocí, příhod, jo, všechno tam vlastně je, ale to, na co já se zaměřuji, tak v podstatě vypovídá o tom, jaký mám já vlastní nastavení. Takže já bych možná pátrala i v sobě, abych se podívala, kde já vlastně přistupuju druhým lidem tvrdě nebo neempaticky, nebo proč vlastně vznikl u mě tento filtr a kde já můžu změnit svůj úhel pohledu na ostatní lidi, na vztahy tak, abych vlastně tento filtr nějakým způsobem jako odbourala. To znamená spatřit tento vzorec primárně sama u sebe a pracovat na tom, abych třeba já byla více empatická, více citlivá sama vůči sobě.
a zároveň i vůči druhým lidem. Slyšíme se, Báro? Jo, jo, tě slyším. Jo, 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 protože mě se tady teď objevil na obrazovce někdo jiný, tak jsem nechtěla, jestli to nevypadlo náhodou. Takže v podstatě nějakým způsobem jakoby zhodnotit, kde může být tento úhel pohledu filtrovaný nějakým mým vlastním zraněním nebo nedostatkem a vyhodnocovat, kde vlastně já se chovám stejně jako ten svět. A v tomto případě prostě krůček po krůčku potom začít měnit ten svůj přístup. To znamená, ano, já do toho začnu vnášet ty ženské kvality. Já do toho začnu vnášet i ty svoje hranice, i tu empatii. Prostě začnu se chovat tak, jak bych chtěla, aby se choval ten svět. Protože pokud já vidím ten rozdíl mezi světem a sebou a je jakoby propastný a sebe vidím jako, že jsem nevinná a dělám všechno dobře, tak potom je tam asi nějaký slepý místo, který je potřeba si ještě uvědomit sebou. No, já úplně souhlasím. A vlastně jsem tam jako vnímala, jenom doplním, protože ty jsi to všechno řekla, ale vnímám tam vlastně takovou jako nevíru vlastně v té ženské kvality, jo, v tu citlivost vlastně. Takže určitě bych pátrala, jak jsi říkala, u sebe, proč vlastně já těmhle kvalitám nedávám důležitost a současně vlastně, když bych teda měla pocit, že ten svět je tvrdý nebo dostávám se do těch situací, tak bych určitě vyzkoušela zachovat se i v těchto podmínkách vlastně měkce. Jo. Protože ono to může tu reakci úplně otočit. Když já si dovolím vlastně zareagovat autenticky a když mi bude něco nepříjemný, tak nepůjdu do toho, já vám teda jako ukážu, jo, nebudu vlastně tu tvrdost otáčet a používat stejně. A když si dovolím zareagovat jako hleďte, ale mně to je fakt jako nepříjemný. Já jako nevím, proč jako na mě útočíte a ráda bych, aby to bylo jinak. Jo? To nemusí být nic sofistikovaného, co řekneme, ale vlastně jenom popíšeme, jak nám je. Tak často ta druhá strana pak vlastně si to taky dovolí jako reagovat jako člověk a ne jako nějaký prostě robot nebo nějaký tvrdý bojovník, který se s náma jde utkat. Jo? Ale my tam často vstupujeme do toho, já to musím vybojovat, já se tady musím s někým poprát. Jo. Na té racionální úrovni, ne fyzicky třeba, ale vychází to z nás. Určitě, a ono totiž, ono jakoby právě i to, čemu věnujeme pozornost, je často dost ovlivňující, jenže bychom si to uvědomovali. Já když si pak pročítám někdy nějaké statusy, nebo na mě vyskočí nějaké zprávy, tak se až jako zhrozím, jak rychle vlastně to může prosáknout do mýho energetického pole a vlastně snížit moji úroveň jako radosti nebo prožívání v tom přirozeném plynutí, že tamhle jedna zpráva, no, já nevím, tak se bude zdražovat, tam někoho zavřeli, tam někdo něco řekl a už se na něho řítí rozzuřený dav a tak dále. A člověk jako tak potemní a má pocit, že ten svět je fakt nepřátelský. Ale uvědomit si, že opravdu já si vybírám to, čemu dávám pozornost. A že když více jakoby budu věnovat tu pozornost sobě, svým vnitřnímu světu a těm svým nejbližším a pečovat prostě ten svůj domov a o ty každodenní záležitosti, včetně mojí rodiny a tak dále, tak i to vlastně může určitým způsobem ovlivnit, jak vnímám svět. Jo, že ty okay. Sociální sítě jsou neuvěřitelně prostě mocné. Mocné a zavádějící a velmi rychle člověk získá pocit, že fakt žije v nějakém jako nepřátelském prostředí. Super. Tak můžeš další otázky. Teď já. Tak. Mně přišlo, že s tím hezky souvisí dotaz, jak být akorát ve svém projevu. A že vlastně se tazatelce líbí u nás dvou, nebo nás tak vnímá, že bez boje a přesvědčování si jdeme za svým. A já myslím, že jako mně vlastně přijde zvláštní jako přemýšlet nad tím, jak být jako akorát ve svém projevu. Protože buď to jsem ve svém projevu, nebo nejsem. Ale vlastně, když nad tím budu jako kalkulovat,
tak už se budu dostávat vlastně daleko od sebe, protože na tě budu jako přemýšlet a vymýšlet, jak by to teda bylo jako správně. A to si myslím, že nám právě potom tu autenticitu vlastně bere. A moje jako osobní zkušenost je, že čím víc si dovoluju být sama sebou a být rovna taková, jaká jsem, samozřejmě mám tam nějaké jako hranice a ne všechno ukazuju na veřejnost a něco je prostě nějaká moje intimní zóna. A mění se to taky samozřejmě, ale tím jenom chci říct, že to není o tom, že člověk mu se musí odhalovat jako exhibicionista všude a všem, jo, že prostě rozhodujeme o tom sami, co vlastně chceme ukázat, ale je to o tom, že prostě člověk, když už člověk něco ukazuje, to ukazuje sebe. No, tak jak to zrovna má. To si myslím, že je nejjednodušší cesta prostě k autenticitě a zase nečekat na to, až budu nějak jako dokonalá v tom, že už to budu umět. Prostě autentická můžu být tak, jak jsem na tom teď. Jo? A zítra to budu ukazovat tak, jak na tom budu zítra. Prostě vyvíjí se to pořád. A mě teda se, co se týká mýho osobního života i pracovního, vlastně úplně nejvíc vyplácí prostě mít to tak, jak to prostě fakt jako cítím. No, a tak to říkat. A vlastně, když to člověk nedělá, tak to většinou nedělá, protože tam má nějaký zranění, kterým se vlastně snaží jako vyhnout a tak jako dává před sebe vlastně jakousi masku toho, té, která to jako zvládá, tu situaci. A což nám ale vlastně může paradoxně bránit v tomto situaci reálně vyřešit, protože když vlastně tam nepůjdu s tím, jak to mám doopravdy, tak ten druhý nemůže zareagovat na to, jak to fakt mám, ale bude reagovat na to, co mu vlastně předvádím. A já se vlastně s ním nikdy nemůžu dostat do souladu, protože vlastně ten soulad nejde ani ze mě. No, takže těžko ho vytvořím ještě jako s dalším člověkem. No. A přijde mi, že ještě je tam důležitá vlastně rovina toho neplánování, protože co se týká vlastně toho mýho pracovního života, tak on se tak jako postupně prostě rozvíjel. A já jsem vlastně třeba vůbec, by mě dřív nenapadlo, že budu vyrábět květové esence, jako to fakt. No prostě by mě to nikdy nenapadlo. Pro mě byl vůbec jako objev, že nějaký existují, že jo, před lety. A začala jsem se vlastně zabývat australskýma esencema a obdivovala jsem ohromně člověka, který je vytváří. Já jsem si říkala, tyjo, to je prostě úžasný, jak to on to jako umí, že jo, a že ty rostliny vnímá. Říkala, to v životě bych nemohla udělat. Jo, ale prostě tak, jak na sobě vlastně člověk postupně pracuje a hojí si ty svý rány, to není jako vlastně, že by cílem mýho osobního rozvoje, a myslím si, že to není dobrý pro nikoho, bylo, že budu nějak jako úžasná, osvícená, budu dělat něco speciálního a budu vůbec taková nějaká, já nevím jaká. Jo, ale já jsem vlastně vždycky na sobě pracovala, doteď to tak mám. Vlastně čistě proto, aby mi bylo dobře. Já jsem vlastně řešila věci, které mě bolí, které neumím, které někde haprujou ve vztazích. Pro mě vlastně ve vztazích to bylo vždycky nejdůležitější, ta práce nějak nebylo nikdy moje životní téma jako k řešení, jako problém. A vlastně si fakt jenom dovoluju víc a víc být sama sebou, no. A to může vlastně, součástí toho je i to, že v nějakém momentě svého vývoje jsem si vlastně dovolila být klidně i hloupá, jo? Což je taky ohromně osvobozující, jo. Protože aby člověk vlastně mohl mluvit, tak potřebuje mít vlastně vnitřní svolení k tomu, aby mohl vlastně říct cokoliv, co z něj vypadne. Bez toho, že se z toho zhroutí, když to třeba může se stát, že člověk řekne nějakou úplnou hovadinu, že je klidně možný. Ale potřebujeme tam mít k sobě vlastně to svolení to udělat, nebo spíš mluvit bez toho, že se musím děsit toho, že řeknu někdy něco špatně. A pokud se to stane, tak tam potřebuju vlastně mít k sobě dostatek laskavosti, že no, tak stane se. Ale pořád jsem to já, pořád jsem to vlastně ta, kterou můžu mít ráda a kterou prostě můžu přijímat, i když jako se vymáčkne a řekne něco jako úplná blbka třeba. No, takže tohle mě přijde osvobozující a vlastně, když vezmu reakce lidí, tak když vnímáme někoho, kdo je takhle uvolněný v sobě, tak řekla bych, že ve většině lidí to vyvolává vlastně pocit určitý jakoby radosti a možnosti se inspirovat a současně i svým způsobem jako obdivu, protože vlastně vidíme na tom druhém, co on si dovolí a co bych si mohla dovolit taky, když bych třeba chtěla.
Máš to tak? Perfektní. Mě tady hraje nějaká Moravanka rozhlas, tak nevím, jestli je to tam slyšet, ale není, není. Prostě to tady jako ovlivňuje teďka. Ale slyšela jsem tě velmi dobře a plně mi mluvíš z duše. No, já si pamatuju období, kdy jsem vyšla z Gimplu a začala jsem tak nějak jako navštěvovat různé ty podniky a seznamovat se s těmi lidmi a tak dále, chodit do společnosti. A já jsem tehdy byla opravdu jako velice nespokojená sama se sebou, s tím, jak jsem se cítila stuhlá a neautentická. Já jsem prakticky měla opravdu problém ze sebe vypravit jedinou větu, aniž bych se cítila jako úplný idiot. Jo, zvlášť, když se mi třeba někdo líbil, nebo prostě mě někdo zajímal, nebo jsem někoho obdivovala, tak jsem vždycky jenom tak jako mlčela a stála jsem stranou. A měla jsem hodně stuhlý tělo a připadala jsem si jak slon v porcelánu. A pamatuju si, že opravdu tam vyšlo ze mě takový jako hluboký přání, abych fakt dokázala prostě být spontánní, abych se fakt dokázala uvolnit, protože to bylo různě nekomfortní. Ale mezi tím samozřejmě jako jsem si musela prožít spoustu poloh, ve kterých jsem se cítila jako naprostý magor. Takže to byl takový ten základ, že vlastně na základě studu nebo nějakých jako nepatřičných vlastně emocí, pocitů, který cítíme, tak se snažíme právě dávat ty masky, aby jsme jako vypadali, že cool, že to ustojíme, že jsme normální, že to máme vlastně jako v maličku, že to máme zmáklý, to svoje chování, ale vlastně za mě je tam hodně ten pocit té hanby, toho studu, jako vlastně za ten svůj nějaký spontánní projekt, který nás samozřejmě zase pravděpodobně zastavili nějaké autority v dětství. Takže jako spíš si dovolit jako víc prožívat i ty nekomfortní polohy. A já jsem si v jednu chvíli uvědomila, že to, proč vlastně já se takhle jako krčím a nejsem schopná se uvolnit, že je dáno tím, že pro mě byl vlastně svět a ostatní lidi obrovská velká autorita, číslo jedna. A já jsem tam byla takový malinkatej prostě človíček, který se musí jako přizpůsobit všemu, co se děje. No. Na jednu stranu je to jako výhoda v tom, že člověk se naučí jako přijímat věci tak, jak jsou. No, že prostě všechno, co se mi děje, tak beru tak, že je jako moje zodpovědnost, moje věc a že z nějakého jako vyššího principu to takhle musí být. Že člověk se potom jakoby nebrání a nemá tam to ego vystrčený, který všechno jako chce řídit a kontrolovat. Samozřejmě je tam nějaký kontrolní mechanismus, když se upozadím a vlastně snažím se ty věci ovlivňovat tímhle způsobem, ale je to trošku jiný v tom, že já jsem potřebovala se uvědomit, že celý ten svět kolem mě vlastně ovlivňuju já. Že já jsem ten hlavní bod, ten hlavní činitel, a že pokud já mám v sobě nějaké jako přání hluboké, nebo hodnoty, nebo touhy, tak je mojí vlastní zodpovědností, abych já jednala v souladu s tím, co cítím, a že ten svět se tomu vlastně přizpůsobí. Čili ne, že já se budu přizpůsobovat všemu, co jak je, abych já byla tou dokonalou pro ten svět, ale vlastně já se musím naučit nést zodpovědnost za to svoje tvoření a nějakým způsobem vlastně otočit tu autoritu směrem k sobě a dovolit si opravdu jakoby mít ty přání, mít ty touhy, mít tu schopnost nebo tu touhu se prostě projevit tak, jak jsem, abych potom vlastně mohla být z toho vnitřně naplněna. Jo. A ono to samozřejmě stojí právě to, že člověk pak překračuje ty svoje limity a dostává se do těch poloh, kdy je třeba odmítaný, nebo obviňovaný, nebo prostě nenáviděný. To, čeho jsme se báli, že to pořád pramení z toho nepřijetí těch rodičů. Že prostě, když jsem se vztekala, tak maminka mě za to potrestala, jo? Nebo řekla, takhle se nesmíš chovat. Takže člověk to nějak sobě musel utlačit a schovat. A teď, když jsme dospěli, tak tu autoritu za ty rodiče přebíráme my sami. A my sami se k sobě už jakoby máme naučit chovat jinak. To znamená dovolit si právě ty pocity a polohy, které pro nás byly tabu, znovu je prožít, byť jsou ty emoce často nepříjemné,
ale vlastně dovolit si v ní nějakým způsobem nalézt nějaký svůj jako jiný vztah k ním, jiný kontakt prostě s těmi svými polohami, které byly někde uzamčené. Protože vlastně neautentický člověk je částečně zmrzlý a třeba používá jenom část té svojí osobnosti, část toho svého projevu. Má ten systém taky osekaný a je to takový jako výřez, přesně jakoby jedna ta poloha. Ale my v tom životě se máme naučit jako vlastně experimentovat a všechny ty polohy, které v nás jsou, nechat žít prostě, nechat je se i projevit. Samozřejmě zase nebudu vypouštět jako nějaký šílený destruktivní emoce, ale potřebuju proto, aby se to nedělo, tak potřebuju s nimi být v kontaktu, abych vlastně mohla i si určovat, kterou tu roli a kterou tu polohu zrovna pro ten život potřebuju. Protože někdy fakt potřebuju se postavit do té čarodějky, aby ta silná žena, která čelí třeba nějakému velkému tlaku, jo, nebo nějakým silným emocím a prostě ustát si to svoje pole. Takže ono je potřeba opravdu jakoby uznat všechny ty polohy prvně sama v sobě, dokázat se s tím spojit a potom se učit to nějakým způsobem i komunikovat, jak jsi říkala, pravdivě, to, jak se cítím, jak mi v tom je, jak to doopravdy mám. A to samozřejmě taky nevím hned. Jo. To postupným zkoumáním se dostávám hlouč a hlouč pod ten povrch. Jo. Vždycky tam funguje nějaký filtr, nebo nějaká ještě maska, nebo něco, co my si ani neuvědomujeme. Jo. Vždycky se třeba z části ještě s něčím jako stotožníme, nebo na chvilku prostě vstoupíme do nějaké té role, jo, která nás ovlivňuje, protože prostě nějak jsme nastavení a ta osobnost je naší součástí. Takže dovolit si i to, že třeba hraju tu roli, že třeba se sama sobě úplně nelíbím nebo nepřipadám si stoprocentně spontánní, ale říct, no a co? Ten život je o té pestrosti, o tom, aby jsme si tady prožili toho, co nejvíc a naučili se vlastně z toho nějakým způsobem něco jako si zažít, něco se naučit. A ne proto, aby jsme žili perfektní život a byli dokonalí a už se posouvali někam jako směrem k té dokonalosti a přeskočili všechny ty různé nuance a polohy toho, jak se k tomu dostaneme. Že ta cesta je vlastně ta důležitá součást toho, čím se chceme stát nebo máme stát, ale i to, že se máme něčím stát, je vlastně jakoby koncept. Jo? My pořád jsme vlastně určitým způsobem sami sebou, i když jsou to úrovně, které třeba zrovna si v té chvíli neuvědomujeme. Takže spíš se jako učit přijímat to, kde jsem. Jo? Všechny ty polohy nás určitým způsobem někam posouvají, rozvíjejí a to se děje samo, ten rozvoj. My na to nemusíme nějak tlačit a nějak to urychlovat, zesilovat nebo cokoliv, ale spíš právě to přijetí toho, kde teď jsem, probudit se v tom, kde teď jsem, je ten smysl toho. No, to říkáš moc pěkně. A já bych tomu jenom přidala vlastně to, co často jako lidem říkám, že se prostě můžou mít začít rádi rovnou, že nemusí čekat na to, až budou lepší. To je to vlastně kvalitativní změna. No. Je to tam. Jo, takže jak rozeznat, co je projekce, co je zrcadlení a to, co se prostě děje, aniž bych s tím nějak osobně souvisela. Chápu, že tvořím, ale někdy je to vztahování si všeho na sebe náročné a destruktivní. Taky dobrý dotaz, docela klasika bych řekla. Já bych se napřed zeptala, proč to chce dáma rozpoznat. Proč vlastně potřebuju já si jako v sobě uvědomovat, co je projekce, co je zrcadlení, co to má říct mě, co to má říct někomu jinému. Já bych řekla, že tady bylo jasně naznačeno, že dáma je si vědomá toho, že je ten tvůrce, ale pravděpodobně někdy jako přebírá velké množství zodpovědnosti i za ostatní a tím pádem neví, kdy jakoby má pracovat s tím, co se děje uvnitř a co se děje venku, jakoby v rámci vymezení těch hranic. Že empatický člověk má často problém v tom,
že se bojí, že když si vymezí hranice, tak někomu ublíží, že se zachová jako sobec, dejme tomu. Jo? Ale tam je zase, vlastně tam hraje roli tady tohle, že bojím se, abych v očích druhých nevypadal jako sobec. A já říkám, no a co, doprčíc prostě. Když něco tak cítím, tak to tak cítím a pro mě má být priorita to, že moje pocity jsou určitým způsobem jako oprávněný. Já si je nemusím logicky zdůvodňovat a hledat ve všem nějaký jako hlubokou prostě moudrost nebo příčinu. Já se prostě takhle cítím. A když tomu přestanu dávat ty nálepky a přestanu hledat ospravedlnění pro svoje pocity, tak nemusím vůbec hledat, jako jestli venku je viník nebo já jsem viník. Ale vlastně můžu se projevit autenticky s tím, jak to mám, aniž bych právě se nějakým způsobem potlačovala anebo překračovala hranice toho druhého. Já mám za to, že pokud skutečně jsem autentická v tom, co cítím a dovoluju si to projevit v té zranitelnosti, tak jak to opravdu mám, ne z nějakého obranného mechanismu, ale v tom smyslu, že tak teď jsem teda fakt naštvaná, nebo tohle se mě dotklo, nebo tohle mě fakt bolí, tak vlastně už tím si tu hranici vymezuju. A nepotřebuju reagovat na to okolí a nepotřebuju řešit, kde je zodpovědnost toho okolí. Protože já bych měla tu zodpovědnost pořád jakoby vztahovat sama k sobě, ale i za to, jak si ctím ty svoje hranice v rámci toho, že vyjadřuju ten svůj pocit. No, protože ta hranice, to není jenom, že říkám ne. Hranice je i to, co v tu chvíli mě definuje. Co v tu chvíli já cítím, co prožívám, jak to teď mám. No, vlastně dává to nějaký rámec tomu mimo momentálnímu vnitřnímu rozpolnění a stavu. A v podstatě mě to osvobozuje od té role, která je uměle vytvořena a která slouží jako obranný mechanismus, ale je mrtvá. Protože to, ta role znamená nějaké stotožnění se s nějakou strukturou. Když já vlastně, jo, a vlastně tam vzniká ta tvrdost a to, že já reaguju furt stejně, já jsem, dejme tomu, přísná a tvrdá a mám na všechno stejný metr, protože to nějakým způsobem logicky vyhodnotím a použiju tu roli, ale vlastně tam neproudí ten život. Není tam ta autenticita. Takže když já se vymezím z pozice toho tady a teď, jak se teď cítím a co potřebuju a komunikuju to, tak automaticky si vymezuju tu hranici a ukazuju vlastně navenek světu ty svoje potřeby, aniž bych někoho zraňovala a zasahovala a starala se o to, co není moje věc, o ty jeho projekce. Není moje věc, co je jakoby něčí projekce. Pokud to budu zkoumat takhle zvenku, tak vždycky ta mysl tam jako potřebuje mít nějaký schéma, který ale jako není vlastně vůbec pravdivý v tu chvíli. Je to nějaká stará mapa, že já si to nějak analyzuju a zařadím do škatulky. Jo. Když naopak vlastně jednám z té přítomnosti a řeknu, jak to teďka cítím, tak vlastně tím odpadá celá tady ta nálož, kde je moje, kde je jeho a tady tohle hodnocení. Určitě. Já ještě jsem tam jenom vnímala vlastně takový ten fenomén, co někdy lidi mají, že když zjistí, že funguje nějakým způsobem zrcadlení, tak se ho pak vlastně snaží vidět ve všem. Jo, a ubližují si vlastně tím, že všechno nějak vztahují k sobě a ve všem mají pocit, že musí najít jako tu svoji chybu. A to prostě není nutný. A myslím, že to můžeme rozlišovat podle toho, že když se něco děje, tak jestliže to ve mně spouští nějaké emoce, jo, se kterým asi třeba nevím rady, tak je to dobrý to prozkoumat, jo, a zjistit vlastně, co se tam děje, jaký je tam můj nějaký podíl nebo nějaký můj háček, co to se mnou jako dělá. Ale jestliže se prostě něco děje venku a mě to vlastně jako se netýká, že mám pocit jako no, jako děje se to, ale co já jako s tím, já jsem s tím jako v pohodě, tak si myslím, že to pak nemusíme fakt řešit vůbec, ale že ty naše emoce a ty naše reakce vlastně na věci, co se dějou, tak jsou to podstatný, čím se můžeme řídit, jestli vlastně stojí za to se tím zabývat nebo ne. Určitě, super. Perfektně vyplněno. A možná vlastně pro mě ještě jedna věc mě napadá, zrcadlení. Že někdy to lidi berou jako vlastně tak jakoby zjednodušeně, že když venku vidím zlýho člověka,
a je to moje zrcadlo, tak já musím být jako taky zlá. Jo? Ale někdy to není tenhle způsob zrcadlení, ale někdy je to o tom, že někdo se chová tak, že překračuje mý hranice nebo mi nějak chce ublížit. A moje lekce není zjistit, v čem jsem stejná, ale moje lekce je naučit se adekvátně bránit vůči takovému člověku. Vlastně v sobě jakoby aktivovat určitý prvek jakoby agrese nebo prostě ochoty se projevit, ochoty se za sebe postavit. A což je vlastně taky fajn, takže jako, no, moje zkušenost je, že když jsem náhodou, a fakt jich bylo minimum těchto lidí, se potkala s někým, kdo na mě nějak útočil, tak byť to bylo maximálně nepříjemné, tak mi ty lidi vlastně úžasně pomohli, protože já jsem se na nich natrénovala, že se potřebuji v něčem opravdu velmi jasně vymezit a je to v pořádku. Perfektně, přesně, a to si teďka navázala na otázku, kterou tady vidím v chatu, tak já bych ji přečetla a klidně na ní můžeš odpovědět rovnou, jestli chceš, anebo jak to budeš cítit. Ahoj tě, žijenky, já prosím o váš pohled a vidět čas aj na moju otázku. Ako nahlížet na zradu a klamstvo, které se dělali vo vzťahu? Jsme čerstvo po rozchodě. Bolí na tom ten pocit, že jsem se dala a otvorila celá a bylo to zneužité. Je pravda, že jsem zrádzala, nepočúvala samu seba, keď jsem věděla, že se něco děje, ale dôverovala jsem viac jemu. Toto pochopení ale nepomáhá, nestačí. Ďakujem. Mm-hmm. No, já mám pocit, že paní, která se ptá, už si vlastně sama odpověděla, jako to, co říká. Protože opravdu, když se dáme do něčeho, máme pocit, že se dáme do něčeho celé, ale není to vlastně úplně tohle, jakoby ta čistota, ale je to o tom, že pustím samu sebe ze zřetele a vrhnu to vlastně tomu druhému, jo, tady mě máš, jako můžeš se mnou dělat, co chceš. A vlastně pak se na něj zlobíme, když tuhle důvěru naši zradí. Tak je to právě o tom, že my jsme se vlastně hodili do té pozice toho dítěte, který si myslelo, že našlo už toho ideálního rodiče, tím pádem mu odevzdalo vlastně veškerou svoji zodpovědnost a ochotu zabývat se vlastně svým vlastním štěstím a hlídat si ho. No, tak prostě tohle se událo a když máme bolest ze zrady, tak bych řekla, že nejčastěji z nás tam úplně nejvíc bolí právě ta sebezrada. Jo. Že to, a to je něco, co si třeba nechceme úplně uvědomit a nechceme to cítit, protože to fakt bolí a je to hodně nepříjemný. Ale když si to dovolíme a ponoříme se vlastně do těch emocí, tak už třeba můžeme zjistit, že fakt nám to nebude nikdy stát za to se takhle zradit. Byť bychom potkali člověka, který bude sebe úžasnější, ale zůstaneme vždycky vlastně věrný sobě. A to nám pomáhá dostat se do té dospělé role, do té ženy, která s tím mužem může spolupracovat, ale už vlastně mu nehodí samu sebe na krk ve smyslu, teď zajisti vlastně moje štěstí a teď se o mě postarej a já tě nechám, aby si ovšem rozhodoval bez toho, že bych to kontrolovala, jestli je to se mnou v souladu. Mě tam ještě napadl takovej vhled, možná bude trošku mimo tu otázku, ale vzpomněl jsem si na svůj vlastní případ, kdy vlastně po rozchodu, nebo mi se to opakuje, že jo, nebo opakovalo v minulosti vícekrát, že po rozchodu jsem se cítila zneužitá nebo zrazená, nebo dejme tomu, se mnou ten druhý člověk potřeboval bojovat a nějakým způsobem jako pořád jakoby zasahovat do mě. A já jsem přesně vnímala tyto pocity, to zoufalství z toho, že jsem se nechala nějakým způsobem manipulovat. A zjistila jsem, že pro mě nebylo až tak těžké jakoby vžít se do toho druhého a vlastně nějak ho jako přijmout v tom jeho chování. Jsem říkala, jo, tak on je teď naštvaný nebo je zraněný, prostě pramení to z toho dětství. Vždycky jsem dokázala omluvit toho druhého. U mě byl problém ten, že jsem nechtěla vlastně působit jako nějaký agresor a nedovolovala jsem si prožít hněv či tomu člověku. Chtěla jsem být za tu dobrou a vlastně nějak to jako zpracovat tak, aby teda jako už odpustila, aby to všechno teda už bylo jako vyřešené, že já to teda vlastně jako chápu.
a nepotřebuji se zlobit, protože jsem velká holka a všechno jsem to jako přijala a pochopila a odpustila. A vlastně ta emoce hněvu byl ten poslední faktor, který mi pomohl jako k tomu skutečnému odpuštění. Tomu skutečnému propuštění právě těch pocitů té zrady a samozrady na sobě, protože jsem se zlobila samozřejmě zejména sama na sebe. Ale potřebovala jsem si to zažít i jakoby vůči tomu člověku, že jsem si ho představila před sebou a teď ne, že bych to do něho jako pouštěla jako přímo do té jeho osoby, ale vlastně jenom nějaký fiktivní prostě člověk, který jakože mě zradil, ale věděla jsem, že je součástí mě a dovolila jsem si vlastně absolutně projevit ten hněv. Prostě jenom mé prostý slova ze mě lítaly, jo. Několik dnů byla jsem úplně v ráži, naseraná, to mě všechno štvalo, prudilo. A já jsem to jenom pouštila a pouštila a dovolila jsem si sama sebe přijímat v těchto polohách, že v podstatě já se sakra můžu zlobit, jo. Protože hněv je taky určitým způsobem zdravý mechanismus, pokud není potlačený nebo nějak jako znetvořený, ale asi pokud ho projevujeme přirozeně tady a teď, v té chvíli, tak slouží jako zdravý instinkt, který nám napomáhá nastavit si tu hranici a vnímat to, kde je moje rovnováha. Takže jsem si prošla pár dnů takovým hněvivým obdobím a velice se mi ulevilo a tehdy jsem to potom už celý pustila a už jsem neměla potřebu se vracet vlastně do té minulosti a nějak se cítit v tom, že jsem udělala něco špatné. Protože vlastně často tam, co nám tam vadí, je ten pocit, že jsme někde jako selhali, udělali jsme tu chybu a teď jsme udělali něco, co se nedá napravit. Ale v podstatě já bych řekla, že právě dovolit si prožít to, co nechci cítit, já bych se ptala, co je to, co v sobě nechci cítit. A k tomu bych se nejvíc vracela a to bych si dovolovala vlastně s klidem, s nějakou svojí reflexí a takovou tou jako důvěrou sama v sebe, že já můžu si dovolit se dotknout těchto emocí nebo těchto pocitů, zase se vrátit sama k sobě a dát si tam právě tu oporu a z toho potom pramení ta sebedůvěra, že já ustojím každou tu emoci, každou tu polohu v sobě, já to prostě zvládnu, můžu si to prožít a zároveň tam mám v sobě tu bdělou část, která se v tu chvíli o mě stará, která zastupuje vlastně toho rodiče chybějícího, který tam dřív nebyl a který vlastně i mohl jako přispívat k tomu, že jsem se cítila nevyslyšená, opuštěná, nepřijatá. Teď vlastně já si tam dám to svoje vědomí a pustím se do toho, že na té emoční úrovni si dovolím dýchat a být s tím, co se ve mně odehrává a víc jakoby prožít to, co je skutečný tady a teď. A to mi může pomoct nějakým způsobem to odžít a nechat být, aby mě to dál nepronásledovalo. No, přesně tak. Jako bez té pravdy to prostě nejde, že jo? No, a taky bych řekla, že je takový jako úskalí toho osobního rozvoje, že si lidi myslí, že vlastně, když na sobě pracují, tak už mají být jako jenom ti hodní, správní, klidní, jo, ty, se kterýma necloumají emoce. Ale vlastně ono to funguje přesně naopak, že jo? Protože čím víc na sobě člověk pracuje, tím je citlivější. Takže vlastně intenzivně reaguje i na malý podněty. Jo? To, co je jako jiný, je, že s těma emocema dospěle pracuje. Jo? Ale vůbec to neznamená, že by byl jako okleštěný, že by se projevoval míň. Já myslím, že naopak se prožívá a projevuje třeba víc. Ale je to, jak jsi říkala, je to tady a teď, prostě reaguju na to, co se děje teď, nepotlačuju to, netahám to další dva roky, kdy to potom chrstnu na partnera, to, co mi udělal před 2 rokama. Jo, takovýhle věci, takže jako já bych řekla, že se spíš dostáváme k větší živosti a intenzivnějšímu prožívání, ale takovýmu dospělýmu, že nás to prostě jako neovládá, nehroutíme se z toho, že něco cítíme, ale prostě můžeme to vnímat, no. Asi má někdo zapnutý mikrofon, jestli můžete vypnout. Dobrý, super. Máš pravdu. My jsme totiž jako rigidně nastavená společnost. Rigidní zranění směřuje k perfekcionismu, k tomu, aby jsme byli jako super obal, který se dobře prodává, jo,
ale vlastně to nitro je prázdný. Tam veškerá energie je vynaložená na to, aby jsme nějak působili. A to je za mě právě to nebezpečí i právě toho duchovního rozvoje nebo těch různých směrů a guru, kteří se mnohdy jako tváří, nebo může to tak vyznít, on samozřejmě se tak třeba netváří, ale ono to tak vypadá. Když člověk v sobě nosí to rigidní zranění, že je vedený k perfekcionismu, aby byl tou perfektní odpovídající formou, tak potom si i nějakého duchovního člověka prostě postaví na piedestál a vnímá v něm určitý zkreslený aspekty, třeba to, že ten člověk jako neprožívá emoce. Já bych řekla, že on je třeba prožívá, nebo já třeba osobně čím víc jakoby se cítím v naplnění sama ze sebou, tak tím víc, jak říkáš, já prožívám, ale já si to prožívám vevnitř. Já to nemám potřebu vrhat ven a s někým se hádat a obviňovat druhé a nějak to jakoby projevovat tolik, i když někdy samozřejmě je to potřeba a je to zdravý, ale vlastně už to není z toho afektu, ale je to tím, že já si to prožiju vevnitř, ty emoce. A oni kolikrát jsou hodně silný a můžou být i bolestivý, nebo je tam taky pnutí, že jo, nepříjemný, kolikrát prostě, když dochází k nějakému nedorozumění, konfliktům, disharmonii. Ale když si to člověk vlastně jakoby prožije sám v sobě, tak si zpracuje tu svoji část, tu svoji energii, kterou už potom nevrhá jako stín na to svoje okolí, nemá potřebu vytvářet právě zbytečné konflikty a nějakým způsobem jako vnášet tu disharmonii do toho svého prostoru. Ale to neznamená, že člověk je jako 24 hodin denně jenom v nirváně. Vůbec ne. Prostě ten klid, který z toho pramení, se dostavuje jako vedlejší efekt toho, že my si dovolíme vlastně prožívat i tu druhou polaritu. Ty prožitky, to pnutí, tu bolest, jo, nebo nějakou intenzitu vlastně v sobě. A čím víc my se ponoříme do té intenzity, i v těch emocích, v té emoční sféře, tak tím větší klid tam vzniká, protože ono to v podstatě to prožívání generuje energii. A ta energie, když se potom nahromadí v tom dobrým slova smyslu, tak přináší právě ten klid. Takže ten člověk prožívá potom mnoho vrstevnatě, jo, na více úrovních, že ve svém středu cítím klid, pohodu, prostě vím, že všechno je v pořádku, mám neutrální postoj k tomu, co se děje, ale na emoční úrovni můžu mít klidně emoce nahoru a dolů, ale prožívat si je v sobě tak, abych tím nikomu neubližoval. Jo, a to je potom v podstatě ten stav, který se na první pohled může jevit, jako že ten člověk je v klidu a nic ho nerozhází, ale přitom vevnitř je o to prožívání klidně může být jako pestřejší, jo? Nebo dynamičtější. A ne všichni jsou zase emoční typy. Ne každý má takovouhle škálu těch emocí a tak dále. Někdo je fakt jakoby v klidu permanentně a je to jeho způsob, jo? Je to prostě jeho nastavení. Takže neměli bychom se srovnávat s druhými lidmi, ani se snažit dosáhnout nějakého fakt jako toho vrcholu nebo toho ideálu. Protože pro každého z nás je ta cesta úplně jedinečná a všechno je správně. Jo, jakoby dát si tam to uznání, že ve všech těch polohách, ve všech těch průčcích na té cestě, tady a teď jsem přesně tam, kde mám být. A tím si beru zpátky vlastně tu svou autoritu sama k sobě a přestávám se opírat o ty vnější zdroje a informace, které třeba můžou být nějakou inspirací nebo vodítkem, ale neměla bych jim předávat tolik energie nebo zodpovědnosti, aby někdo určoval, jak ten můj život má vypadat. Ne? Protože to skutečně ten, kdo se neřídí jenom sám sebou, tak to prostě působí destruktivně. Vždycky ta vnější forma, o kterou se opíráme, nakonec skolabuje. A my se musíme vrátit zpátky k sami sobě a hledat si ten svůj způsob toho našeho projevu. Takže já jsem se taky ze začátku potýkala s tím, že prostě jsem jako plná emocí a různých jako výkyvů v tom prožívání a tak dál. A dokud jsem to skutečně nepřijala, tak prostě ten klid nebyl. Snažila jsem se furt o nějakou jako masku prostě té dokonalosti nebo toho klidu. A vlastně ten klid jsem našla v té dynamice. Jo? V tom, že si můžu dovolit, aby ten můj projev byl pestrý, abych mohla být někdy jako víc
prostě živelná, víc třeba i pro někoho to může působit jako tvrdost nebo přísnost nebo taková jako velká síla. A já už se nesnažím o to, abych byla jenom jemná a měkká. No, i když tajemnost a měkkost je samozřejmě důležitou součástí toho všeho, ale je to jenom jedna z poloh. Takže v podstatě všechny tyhle své aspekty, když člověk potom přijímá, tak oni přichází potom vlastně přesně v ten moment, kdy my potřebujeme použít určitou svůj jako nějakou sílu nebo druh energie, tak přijde přesně v ten pravý moment, kdy se má projevit. Jo, přesně tak. Já to jako vnímám tak, že vlastně si potřebujeme jako rozšířit ten repertoár toho, co všechno můžeme používat. Protože prostě situace v životě jsou různý. A ne vždycky potřebujeme být jakoby v té roli té jemné ženy, která vlastně reaguje stále jako stejně. Prostě někdy potřebujeme jít a na někoho houknout, aby se prostě probral a udělal to, co má třeba. A taky je to v pořádku. Jo, to souhlasím. Máš tam ještě nějakou otázku? Já jsem si vzpomněla, já mám tady vypsaný ještě pár, ale vzpomněla jsem si na to, jak vlastně v té diskuzi pod tím tvým statutem bylo hodně to téma vnitřní žena, vnitřní muž, jo, vnitřní dítě. A bavili jsme se o tom spolu, že jo, že vlastně, já to nechám na tobě, jenom bych tomu vlastně chtěla říct, že já osobně, jako jednak s tím nepracuju, ani to není koncept, který bych měla extra prozkoumaný, ale vlastně mně to přijde takový, že vlastně nemůžu nad sebou přemýšlet jako nad třema různýma prostě lidma. Jo? Že vlastně místo toho, abych pracovala jako na integraci sebe sama a toho, že jsem víc sama sebou a vnímám se v té celistvosti, tak vlastně místo toho bych se měla teďka jako sledovat, jako jestli reaguju jako vnitřní muž, nebo žena, nebo dítě. To dítě mi přijde důležitý, jako ve smyslu, abych věděla, kdy reaguju z dětského zranění. Ale jinak mi to vlastně přijde velmi jako kouskování sebe sama. A to mi prostě přijde škoda. A nevidím jako důvod, aby se do toho lidi tlačili, pokud opravdu to tak necítí, že zrovna si tohle to chtějí prozkoumat. Jo, ale nechám to na tobě, protože ty jsi v tomhle znalejší. Jo. Hele, jo, to je perfektní téma, protože prostě tohle nadělá takovou paseku, jako opravdu v hlavách lidí a zbytečně se tím kolikrát komplikuje život. Já bych to shrnula úplně jako co do nejjednodušší prostě formy. Vnitřní žena, vnitřní muž, vnitřní dítě, vnitřní zvíře a vnitřní bůh jsou nějaký archetypy v nás, to znamená nějaký druh energie. Spirituální, fyzická, emocionální, duševní nebo mentální, jo? A v podstatě, jo, a pak je ta esence, to je to dítě. V podstatě jde jenom o to, že vnitřní žena je to, co já cítím, jak se prožívám vevnitř. A vnitřní muž je to, jak konám. To znamená, a zároveň jak myslím a jak konám. To znamená, pokud chci mít v souladu, což byla taky jedna z tady z těch otázek, vnitřní muže a ženu, tak je to jenom o tom, jestli já konám v souladu s tím, co cítím. Úplně zjednodušeně. A je to zase o tom, ano, jsem tam já, je tam to jedno vědomí, který se kouskuje jenom jako kdyby v těch určitých sférách, ale zároveň každá z těch sfér nemůže existovat odděleně od jiných. A proto, když my to analyzujeme a snažíme se to škatulkovat, tak to vyjímáme z kontextu. Jo? Protože tady je další dotaz. Jak prožívat tak, abych já byla ve své ženské esenci, a zároveň, abych měla vnitřního ženu i muže v komunikaci. Zase, jak dosáhnout cíle, abych jako už přestala trpět. Jo. Jinými slovy, když já si v tom udělám takovejhle rozbor a teď se budu snažit analyzovat svoje části a nějaký jakoby řídit zvenku, kontrolovat a říkat si, jo, tak teď ten vnitřní muž by měl prostě tohle a teď nejsem v ženské roli, tak měla bych být v ženské roli. Je to zmatek a je to přesně to odvádění se od toho. Je to jenom vlastně podporování toho rigidního zranění. Já bych řekla, že některé tyhle schémata a zbytečné jako
analýzy můžou vyvolat větší zmatky než užité, pokud v tom člověk skutečně jako to nedokáže doopravdy jako žít, anebo uchopit jako celek. Jo, to znamená, že jo, prostě moje myšlenky a moje činy je to, co nazýváme vnitřním mužem, a moje prožívání a emoce, cítění, bytí, plynutí, schopnost přijímat je to, co je jako kdyby ta vnitřní žena. A jde jenom o to, proč se to vlastně používá. Protože žena, která má ženské tělo, tak pravděpodobně bude více jako naladěná na to prožívání a cítění a bude potřebovat zdokonalovat ve svém životě, aby byla v rovnováze úroveň myšlení a konání, no, a vymezování se a vlastně nějakým způsobem naučit se používat tu svoji osobnost. Protože vlastně dokáže lépe nějak jako přijímat nebo tolerovat, být empatická vůči okolí. Když to zase muž, klasický muž, který je, může, neplatí to zase úplně o všech, jo? Ale z pravidla je to tak, že muži jsou víc naladěný, že jo, na svůj mysl, na svoje konání ve vnějším světě. A aby byli více v rovnováze, tak potřebují vlastně lépe, dejme tomu, se spojit se svým prožíváním, s touhle částí. A potom je člověk celistvý. No, ale rozhodně bych to sobě neanalyzovala, neoddělovala, nepitvala a jenom se dívám tam, kde mi chybí rovnováha. No, pokud prostě mám spoustu nápadů a ideí a myšlenek, co bych mohla dělat, ale nejsem schopná konat, tak prostě budu směřovat k tomu, abych se naučila krok za krokem si vytvořit nějaký řád nebo strukturu a naučit se konat. Jo? Pokud je to to, že zbrkle prostě dělám různé věci, ale vlastně jsem mimo sebe, tak se naučím jako vcitovat sama do sebe. A to je vlastně asi jediná podmínka k tomu, jak se můžu líp spojit sama se sebou a uvést teda do rovnováhy vnitřní ženu a vnitřního muže. A na všechny ostatní jako polohy nebo koncepty nebo otázky ohledně tohohle bych radši zapomněla. A opravdu si jenom hlídala, jestli já se cítím dobře, anebo případně, jestli si dovoluji prožívat to, jak se skutečně cítím a vyjadřovat to a podporovat to v těch činech. Projevovat se tak, jak se cítím. A to je vlastně celá alchymie mezi mužem a ženou. A tehdy vlastně, když já dokážu komunikovat a chovat se podle toho, jak se cítím, tak uzdravím svoje vnitřní dítě. To znamená, moje esence tím bude projevena. A to je vlastně celý. Takhle je to jednoduchý. Jo, takhle to dává krásný smysl a myslím si, že takhle to může člověk fakt jako uchopit, že si prostě pohlídám, jak mi je a jestli v souladu s tím vlastně konám, tak to je smysluplný. Super. Já se kouknu tady do otázek. No, máš tam ty teďka něco, nebo mám vzít tady, co mám? No, já tady mám vlastně další, jakoby dva dotazy, které už jdou trošku zase jinam, ale jestli máš jako něco, co... Víš co, já se tady dívám na ty otázky a připadá mně, že všechny vlastně už byly zodpovězeny tím, co se tady řeklo, že oni jsou jenom jinou formou, ale... V podstatě je to pořád to stejné. Takže... Tak já vytáhnu teda tady ty tři. Jo? Tak. Já mám jenom takový výpisky z těch otázek, takže jenom krátce. Intimita ve vztahu mezi mužem a ženou. Ptala se paní, která má, nebo mají s partnerem teďka dceru, který jsou 2 roky. A ona tam psala, že má pocit, že je na čase se k sobě přiblížit zase. A že vlastně neví, jak to udělat, že poprvé v životě neví, jak se vlastně přiblížit. A mě tam u toho přišlo vlastně důležitý to, že jakoby uvědomit si, že i když máme dítě, tak bychom neměli jako dočasně vypadnout z role partnerky. Že to je vlastně jako problém, že pak vlastně přestáváme v tu chvíli být ženou jako takovou, jako být tu sama pro sebe a vrhneme se jenom na to mateřství. A pak se nám samozřejmě těžko jako do toho vrací, že? Aby jsme zase jako byli partneři a muž a žena a prožívali spolu intimitu. Takže bych se vlastně koukla hlavně asi na to, který role moje jako životní
jsou pro mě důležitý a v jakém pořadí je vlastně mám. Protože ono to vypadá jako logicky, že přece když se narodí miminko, tak teď jsem hlavně matka, ale vlastně pro to dítě to není úplně ideální, protože ono se pak dostane jako úplně nahoru, jo, to miminko, který vlastně samo nemůže dělat nic a ještě nic neumí, tak najednou je středobodem té rodiny a to je zátěž. Jo. Takže všímala bych si toho, jestli vlastně můžu samu sebe vytáhnout nahoru a to svoje dítě ve svých prioritách vlastně dát níž. Protože já vnímám jako velmi důležitý, aby každý z nás byl ve svém životě ten, kdo je na prvním místě. A necpat tam nikoho jiného, ani partnery, ani svý rodiče, ani svý děti. A když se tohle srovná, tak bych řekla, že sama o sobě už to velmi mění vlastně prostředí jako v rodinách a v našem prožívání. Takže to by bylo asi první, co bych dělala já. Určitě. A co se týká toho přiblížení se vlastně k sobě, tak bych si tam zase dovolila to, že teď třeba fakt jako nevím. Jo? A to bych byla vlastně ochotná tomu partnerovi jako ukázat, jako hele, jako já jsem vlastně tak jako teďka zmatená, mám pocit, že bychom se měli jako k sobě vrátit a vlastně nevím, jak to udělat. A začít vlastně o tom otevřeně mluvit, protože pak se dost jakoby komunikujeme z toho bodu, kdy si dovolujeme být zranitelný, dovolujeme si být jakoby duševně nahý před tím partnerem. A to si myslím, že je základ té intimity. Že potom už jakoby ta tělesná intimita tak jde tak nějak jako automaticky nebo relativně snadno, když si dovolíme tu psychickou. Takže tohle bych tam vnímala já, co ty. Úplně, úplně perfektně řečeno. Jo, naprosto souhlasím. Za mě tam ještě vyskočilo to, že v podstatě existuje určitá jako rodová hierarchie v tom smyslu, že dítě v podstatě žije z lásky těch dvou partnerů. Ono se vyvíjí a sytí na základě toho, jak proudí energie mezi matkou a otcem. A samozřejmě každým partnerem zvlášť, protože aby mohla být láska ve vztahu, tak musí být v první řadě naplněný každý z těch partnerů. A tudíž pokud to tak je, že já mám sebe na prvním místě, pak je, teď nemyslím jakoby nějaká jakoby míra lásky, ale vlastně určitý uznání těch rolí toho, že já a partner, my jsme ti, kdo stvořili to dítě. Takže my jsme vlastně jakoby nad ním. Určitě. My mu držíme ten prostor a proto my dva musíme být stabilní a musíme být v pořádku. Zastřešujeme tady vlastně to pole energetické. A pokud by mezi námi se stalo to, že se odpojíme a přestane proudit energie, tak každý sám za sebe máme mnohem míň kapacity i na to postarat se vlastně, než když jsme spojeni, protože společně vytváříme obrovský nadbytek a mnohem víc energie než každý zvlášť. Takže vlastně láska mezi partnery na prvním místě a pokud je naplněná ta žena sama sebou, jo, svojí sebeláskou, láskou s tím partnerem, tak potom to dítě automaticky se cítí vyživeno, cítí se přijato, cítí se, protože ono je vlastně vytvořeno z těch dvou, že? A když ti dva jsou v harmonii a v lásce a podporují se, tak to dítě se cítí opečovaný. A potom tolik nestrádá, nemá potřebu na sebe tolik jako upozorňovat, že udělat jim různý naschvály z matky nebo vytrhávat pořád ty lidi jako z té jejich zaujatosti. Ale vlastně je to opravdu jenom o tom dovolit si nějakým způsobem uvědomit si tyhle priority. Nemusím s tím nic jako zásadního dělat, jo? Že když si teďka ta paní uvědomí, no jo, tak teďka já jsem to dělala celý blbě, a co teď s tím? Nic. Jenom si uvědomit, že tohle vlastně takhle funguje, ten proud toho života a že já, když si to vlastně v hlavě přenastavím a přirovnám a řeknu si, tak jo, tak dejme tomu, začnu víc věnovat péče sama sobě, abych já zůstala sama sebou v té roli, protože, nebo v těch vztazích, protože třeba když já jsem se stala mámou, tak v jednom roce jsem mojí dcery jsem začala být samoživitelka a uvědomila jsem si, že kdybych já byla vlastně jako sama na to dítě a byla jenom ta máma, no tak mě to zlomí prostě. Tak jako se jenom obětuju, jenom dávám, jenom pečuju, jenom prostě tam jsem.
Samozřejmě musela jsem chodit do práce, jo, brala jsem maličkou holčičku sebou. My jsme společně všechno dělali a já jsem si uvědomila, že musím vystoupit z role matky, být pořád sama za sebe jako já, osobnost, naplnit si ten svůj život. Takže jsem ji brala na zkoušky s kapelou, jo, za kamarádama do parku, kde ona zase měla svoje nějaké jako vyžití. Ale vlastně jsem to skloubila tak, aby ona se přizpůsobovala mně. Já jsem byla naplněná, šťastná a ona prostě vedle mě tak jako pohlávala, hrála si a vždycky si našla jakoby tu svou, prostě ten svůj prostor pro ty svoje činnosti, aby vlastně byla spokojená a zjistila jsem, že tohle funguje úplně nejlíp, jo. Když bych já se tvářila jako strhaná matka, která se obětuje, že, tak potom ještě kolikrát člověk má zlost na to dítě, že mu bere vlastně ten jeho osobní život a má pocit, že vlastně on sám je na druhé koleji, tak to nemůže proudit, jo. Měli bychom se, pokud chceme, jakoby žít v tom svým skutečným, jako autentickým naladění a projevu, tak nevzdávat se vlastně právě sami sebe, že vždycky já jsem na prvním místě a pokud dělám to, co mě těší a to, co mě baví a zachovávám si tu svoji autentickou linku, tak potom všechno kolem mě se přizpůsobí a ještě je tam takový jedno heslo, který mám moc ráda, že to, co je nejlepší pro mě, zákonitě je nejlepší pro všechny ostatní kolem mě. Já myslím, že tam jenom vlastně, že je důležitý, aby jakoby tady to nejlepší pro mě člověk jako nekonstruoval z mysli nebo z ega. Jo, že to je pak to, co může ubližovat. Jo, že některé ženy, já vím, že jsem s tím byla šokovaná kdysi dávno, že nějaká paní říkala, no já jsem byla jako v 6 nedělí na masáži a manžel jako měl dceru, to miminko, a no on to vůbec nezvládal, on mi furt telefonoval, že pláče. Jo, a já jsem si říkala, ty brďo, jako tohle je velmi špatně uchopený to držet se na prvním místě. Jako, prostě to dítě potřebuje mámu. A my jsme to vlastně dělali, tak jak říkáš taky, jo, že vlastně všude, kam jsme šli, tak syn šel s náma. Jo. Když by to bylo místo, kam prostě fakt děti nemůžou, tak nás to ani nenapadlo tam chodit. Jo. Ale jinak vlastně mohl být všude s náma. A díky tomu, že vlastně on nezažíval nikdy takový to, jako my si chceme někam jako vyrazit, tak tebe dáme, nevím, babičce nebo někomu, tak vlastně on byl jako hodně klidný, takže občas se lidi i divili, jako, jak to, že nepláče, no proč by plakal, jako lidi tady s náma. Jo, a je to důležitý, protože děti nepotřebují, aby jsme se my začali chovat podle nich a dělali jejich dětské věci, ale oni potřebují růst vedle nás, že jo, takže je to fajn, když vlastně můžeme mít takhle vlastně u těch našich aktivit. Jo, přesně tak. Já si pamatuju i moment, kdy jsem vlastně řešila dilema, že jsem měla toho jedináčka a že ona chtěla, abych si s ní hrála. A já jsem to vůbec necítila. Pro mě to byla hrozná jako požadavek, zátěž, prostě něco, co jsem vůbec v sobě v té době jako neměla a ani jsem to nějak jako nezvládala. A trošku jsem s tím jako bojovala o tom pár let. A vím, že dcera mi to i vyčítala. Ale vyčítala mi to jenom pak do doby, kdy já jsem si uvědomila, že vlastně mě to vůbec nenáleží, že já jako nemám být hračka nebo nějaká jako zábava pro svoje dítě. Já mám být především teda jako lidská bytost, průvodce a matka, že jo. A vlastně není jakoby... A v momentě, kdy odpadlo tady ten pocit viny, že já jsem někdy jako nedělala něco správně, tak i ta dcera vlastně úplně přešla na jinou kolej a přestala by cokoliv jako vůči mě vyčítat, jo. A takže ono je to jakoby daný i tím, jak já jakoby přijímám to, co se děje ve mně a jestli se dokážu srovnat s tím, že nejsem perfektní matka, protože těch představ o tom, jak být super máma, jak to mít všechno zvládnutý, zmáknutý, je spousta těchto konceptů, takže tohle bych radši jako opustila. A zase, jak říkáš, no, jako má to svoje limity. Já jsem se bavila spíš o těch matkách, které se chcou jako obětovat pro jo, kamenu, když se obrátit k sobě. Že jo? A pak jsou lidi, kteří prostě fungují víc na té sobecké bázi a jako může to být taky daný právě nějakým zraněním hlubokým, že prostě se bojí třeba
navázat ten citový vztah s tím dítětem a tak se od něho snaží co nejvíc jako utíkat, oprostit, jít hned do práce, že jo, říkat si, co je nejlepší pro mě, je nejlepší pro dítě, ale v tu chvíli to vůbec nemusí být to, co je skutečně nejlepší, jo, že máš pravdu, že je dobrý prostě nějak si to jako uchopit z více úhlu pohledu, aby tam došlo k té správné reflexi. Ne? Takže jo, tak děkuju. Tak já myslím, že pro dnešek by to mohlo i stačit, pokud nemáš ještě něco na doplnění třeba. Já myslím, že ne, že jsme řekli. Vlastně jo, jedna myšlenka, to je kraťunka. Dotkli jsme se vlastně viny. Jo, že člověk vlastně v tom mateřství obzvlášť může zažívat pocity viny, že není nějak dostatečný, něco nedělal správně a tak. A já bych maximálně doporučila ty pocity viny prostě opustit, protože jednak nás odvádějí od toho, aby jsme teď vlastně byli k dispozici pro to dítě, jo, protože se zabýváme pořád vinou, tak mentálně jsme vlastně jinde než přítomnosti a v tom vztahu. A to, co jsem vnímala moc krát, že žádný dítě nepotřebuje, aby se jeho rodič cítil vinný a nešťastný. Že naopak dětem dělá nesmírně dobře, když vidí, že rodiče jsou šťastný, naplněný, v pohodě a pak vlastně z nich může právě čerpat energii. Takže jenom tohle bych tomu doplnila. Jo, Báro, ještě jsem tady teď našla jeden dotaz. Jestli ještě k němu se můžeme, to by mě fakt zajímalo teďka. Tak posledních 5 minut dáme, nebo na poslední dotaz. Krásný den, milé ženy, jsem 20 let ve vztahu s mužem. Přišla jsem si díky vztahu k mnohému poznání, ale naprosto jsem ztratila sama sebe. Jsem ve fázi, když jsem pustila všechno snažení a soustředím se jen na sebe, ale stále je tam vztek a zloba. Muž je velmi pasivní ve všem i v jednání, bez zájmu o mě, o děti, o okolní svět, nekomunikativní a veškeré pokusy o rozhovor bere jako útok a staví mě do role viníka. Byla jsem na konzultaci a bylo mi řečeno, že je to mou energií, ale i při laskavém a bezpodmínečném přístupu jsou jeho reakce stejné. Nevím, jestli je vůbec možné, aby jsme dokázali otevřeně komunikovat. No, já tam jako vnímám, a možná to tak nemusí být, jo, ale to, co vnímám já, že vlastně to je taková ta situace, kdy ta žena vlastně chce, aby to bylo jinak, jo, aby ten muž vlastně byl jiný a hledá způsoby, jak ho do toho jako nějakým způsobem dotlačit. Jo. A snaží se to dělat jako laskavě a podporujícím způsobem, což vypadá jako, že je fajn, ale vlastně pořád je to nátlak a nepřijetí. Takže já v tom vztahu vždycky se můžu rozhodovat, chci toho muže tak, jak je teď, anebo ho nechci. No. Jo, a takže já jako to, co můžu udělat jako svůj vlastně krok na straně té ženy, tak je ten, že se fakt rozhodnu, jestli chci s ním dál být, nebo s ním nechci být. Protože pokud to vyhodnotím tak, že tohle je vztah, ve kterým nechci žít a nevyhovuje mi to, opravdu ne, tak vlastně to v sobě můžu tímhle způsobem jako přenastavit a jakoby pustit to pouto, který mezi náma je ve smyslu jako závislosti, který nás tam jako svírá a drží u sebe. A pak se děje to, že buď toto opravdu je dobrý rozhodnutí a ten vztah se uvolní a prostě jdeme si každý svojí cestou, anebo vlastně, když ta žena přestane s tím tlakem na tu změnu, tak ten muž vlastně díky tomu, že zjistí, že aha, ona tady jako nemusí být pořád, tak vlastně může v sobě ucítit to, že nějakou akci přeci jenom udělat chce, ale už to bude jako z jeho vůle. A v tu chvíli tam vlastně budou dva lidi, kteří oba si jdou za tím, aby se cítili dobře. A buď toto lze udělat společně, jo, a bude ochota vlastně na obou stranách o tom diskutovat a hledat způsob, jak by to fungovalo, anebo ne. Ale vlastně ten nátlak, byť je v tom nejrůžovějším kabátku, tak pořád je to nátlak. Jo. A to si potřebujeme uvědomit. Perfektně. No jasně, je to tak. A ještě bych jenom doplnila takovou věc, kterou třeba používám právě při práci s klienty. Říkám, kdyby jsi věděla, že tento člověk se už nezmění, byla by si s ním, anebo ne. Jo? Že vlastně jakoby přímo, přesně jak říkáš, je taková naváděcí otázka. Prostě bereš ho se vším takový, jak je teď,
A nebo pořád tam vkládáš nějakou falešnou naději a snažíš se jako dívat se, no ale vidím ten potenciál, že jo, a on by mohl a tak dále. To jsou všechno jako falešní představy. A v podstatě dokud my se nepodíváme na tu realitu takovou, jaká je, tak sami žijeme v iluzi a snažíme se vlastně dělat náklad na toho člověka, což vlastně vůbec nepřináší tížené ovoce. Takže moc ti děkuju, Báro, za dnešní setkání. Bylo to pro mě moc milý a obohacující se tady s tebou potkat. A já taky moc děkuju. Když ucítíme nějaký další impuls, tak jsem klidně otevřená takovýmhle typu sdílení nebo spolupráce, kdykoliv, když bude. Když to přijde. Já ti moc děkuju, přeju ti, aby ses měla co nejlépe. A všem našim posluchačům a divákům přeji naplněný život, naplněné vztahy. Mějte se krásně a budu se těšit někdy třeba na příště při nějakým dalším setkání. Děkuji moc, děkuji za otázky a tobě děkuji za krásnou výzvu, protože ta spolupráce byla moc milá. Děkuji a všem krásný den.